Ahoj, vítám vás, Daria. Dneska přicházím s dalším dílem Pohanské challenge a tentokrát to bude na otázku, jakým způsobem vnímáš slunce. Tak, to je pro mě poměrně zapeklitá otázka, jelikož se přiznám, že jsem nad tím nikdy nepřemýšlela. Ale když jsem si potom sedla a říkala jsem si sakra, co já tady budu vlastně povídat, jak já vlastně vnímám slunce, tak mi došlo, že slunce je pro mě vždycky důležitým ukazatelem dne, jelikož já, když ráno vstanu a je zataženo a není sluníčko vidět, tak mám hned blbou náladu. Ale jakmile je světlo, jakmile je sluníčko, jakmile září, jakmile mi jde do oken a venku je hezky, tak já mám hnedka lepší náladu, jsem taková jako nabitější energií. Takže slunce vnímám jako ukazatel mé nálady, jelikož on mě hrozně, nebo ono mě hrozně ovlivňuje. A ten můj jakoby duševní stav a duševní rozpoložení má naprosto pod palcem. A jakmile venku prostě sluníčko není a prší, tak já jsem přesně taková smutná, nevrlá a chci být spíš jako zalezlá někde a nikoho nechci vidět. A jakmile je venku hezky, tak já jsem taková jako nabitá energií a chci jít něco nového podnikat a chci jít ven. Strašně moc potřebuju být venku a vnímat to slunce, jak přímo se dotýká mojí kůže. Proto se strašně těším, až bude zase venku hezky, jelikož byla poměrně dlouhá šedivá zima a už strašně moc potřebuju nějaké sluneční paprsky. Takže sluníčko je pro mě takový dobíječ energie, vnímám ho jako moje baterky. Nebýt sluníčka, tak já si vůbec nefunguju. Já bych nemohla žít někde, kde prostě třeba věčně prší, tak ze mě by byl věčný depkař, protože sluníčko mě prostě strašně dobíjí. A zároveň samozřejmě slunce vnímám jako boha, a jako ten mužský princip. Proto se snažím třeba také ve dne, když je prostě slunce, nebo v té části, kdy slunce vládne, tak se snažím dělat takové praktičtější věci, spíše třeba manuální práci a takové ty, řekněme, věci, které spadají spíše pod tu mužskou energii. A naopak, když slunce zapadá a už nastává večer nebo noc, tak spíš dělám věci, které jsou jakoby niterné, hluboké, spíš jsem kreativnější a tak, a dělám si ty věci, které podléhají té ženské lunární energii, takže i v tomhle tom mě to ovlivňuje. Nedělám to cíleně, ono to tak nějak přirozeně ve mně je. Já, když je světlo, tak chci něco vyrábět rukama, něco vyloženě třeba jako stloukat, slepovat, tak, a jakmile se zatáhne, a, nebo slunce zapadne a přijde noc nebo nastává prostě večer, tak já bych spíš malovala, psala, věnovala se magii, píšu knihu stínu jedině večer, přes den spíš třeba jako si hledám ty informace, ale píšu do knihy až večer, takže jakoby mám to takhle nějak v sobě nastavené a nějakým způsobem to neovlivňuje. Takže slunce do jisté míry nebo do velké míry ovlivňuje takhle můj život a můj běžný jakoby den. Řekla bych, že ho možná ovlivňuje v tomhle tom víc než měsíc, jelikož když je úplněk, tak to pociťuju, ale když je noc, tak není to pro mě žádná absolutní tragédie, jako když je zataženo, to je pro mě horší daleko. A stejně tak to vnímám i během jakoby toho roku jako takového, že v momentě, kdy je to slunce nejsilnější, tak já mám taky nejvíc dobrou náladu. A v momentě, kdy slunce pomalu ubývá, tak já už se začínám skutečně stahovat do sebe. Zkrátka v tomhle kole roku, protože slunce je samozřejmě kole roku je o slunečním cyklu, takže kole roku ovlivňuje hodně v tomhle můj život, tak nějak jako by úplně přirozeným stavem. Přecházím do takového toho medvědího hloubání, když slunce ubývá. Takže když bych to měla nějak shrnout, co pro mě znamená slunce? Slunce pro mě znamená jakoby ukazatel mého života. Ono mě ovlivňuje úplně jakoby maximálně a bez sluníčka bych opravdu fungovat nemohla. Takže byť jsem hodně zaměřená na bohyni a obracím se často s prosbami na bohyni, tak jsem si vlastně uvědomila skrze tohle, že vlastně ta božská energie, že Bůh mě v tomhle tom ovlivňuje poměrně hodně, takže by bylo asi na místě se obracet často i na něj. Tak,
To by bylo takové poměrně krátké video o tom, jakým způsobem mě ovlivňuje slunce, nebo jaký mám, co si o něm myslím. A rozhodně, jako vždycky, bych chtěla vědět, jaký vliv má slunce na vás, jak vy vnímáte slunce, co pro vás slunce znamená. A jestli máte třeba nějaký pozdrav slunci, mě to vždycky fascinovalo a strašně moc bych to chtěla udělat, ale nikdy jsem se k tomu nedokopala. Takže pokud máte někdo nějaký zajímavý rituálek na pozdrav slunci, tak byste se o něj klidně mohli podělit s námi ostatníma a myslím si, že nejenom mě by to zajímalo. Tak jo, uvidíme se zase někdy jindy, doufám, že u nějakého slunečného videa a mějte se zatím hezky. Tak ahoj!